Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Vacková. Kateřina Vacková je zajímavá slečna, dáma, spíš slečna, ne? Slečna. Která byla Miss Akademia v tady roce, nedávno. 2012. No, finalistka, ne Miss. Finalistka, teda Miss Akademie, studující medicínu. Přesně tak. Ale taky potkala taková nepříjemnost, že měla diagnostikovanou rakovinu, což jí vedlo k tomu, že založila neziskovou organizaci, která se jmenuje jak? Luno. Luno. Ale to není jako český Luno s kroužkovaným U. Ne, přesně, to se píše L-O-O-N-O. L-O-O-N-O. A kdybyste mě měla vysvětlit tu spojitost s tou diagnózou vaší, kterou jste šťastně překonala, a s tou neziskovou organizací? Tak Luno vzniklo, aby šířilo prevenci, aby šířilo povědomí mezi mladými lidmi, aby na sebe dávali pozor. A slovo Luno jako takové znamená takovou atmosféru bezpečí a intimity a prostředí, kde se vlastně lidé nemusí bát o svém zdraví mluvit. Mm-hmm. No ale vy jste vlastně, jakže takhle mladá měla diagnózu v oblasti gynekologický nějaký, že jo? A vy teda děláte takovou osvětu, to znamená, aby se lidi jaksi uměli sami vyšetřit, nebo... Také. A to jste vlastně potom, co jste absolvovala s tím martýrium, s touhle diagnózou, což asi není snadný, že jo? A tak to považujete za důležitý? Považuji to určitě za důležité, určitě. Jo? Jako ta včasnost, i u vás to sehrálo asi nějakou roli. Přesně tak, já jsem vlastně, když jsem cítila, že s mým tělem není něco v pořádku, tak jsem šla včas k lékaři, byla jsem včas diagnostikovaná a odoperovaná a všechno dopadlo tak, jak mělo dobře. Dobře, no a tak teďko pojďme si říct teda, co vy myslíte, že je potřeba, aby lidi dělali, aby vlastně byli svým způsobem maximálně chráněni v rámci možností. Mm-hmm. Myslím si, že je potřeba, aby chodili na všechny ty preventivní kontroly, na které mají v Čechách nárok. No. A myslím si, že by se měli každý měsíc samovyšetřit prsa a nebo varlata. Sami sobě. No, počkejte, a nebo svému to... partnerovi. My máme tu kampaní zaměřenou jak na to, aby se lidé samovyšetřovali sebe a aby vyšetřovali i svého partnera. I partnera. Když partnera nemají, tak vyšetřili sebe dvakrát. Můžou, přesně. A jak teda tu kampaň děláte? Já mám s tím svoji osobní zkušenost nešťastnou trošku, ale proto mě zajímá, jak to teda děláte. Nebo co je ta kampaň? Tak my pořádáme vzdělávací workshopy, kde právě lidi učíme, jak se správně samovyšetřovat a povídáme se s nimi o tom, jak se rakovina právě v časném stádiu pozná. Mm-hmm. Povídáme se s nimi o tom, kam by právě na ty preventivní kontroly měli chodit. A na konci je vlastně školíme i na těch samovyšetřovacích modelech. Já bych vás možná poprosila, jestli byste mi ty moje prsa pomohla. Já myslel, že mě chcete vyšetřit. Aha, no. Ne. Ano, tak vy tady máte vaše prsa, je to, co používáte na ty vyšetření. Přesně tak, přesně tak. To máte těžký prsa. No. Tak to jsou ty moje prsa. No a ještě vás můžu poprosit, podáte mi i moje varlata, prosím. Vaše varlata, velmi rád. A tady vidíte ten nepoměr mezi životem ženy a muže. No, mám je držet zatím. Sluší vám to. Děkuju. Tak, a teďko vy teda vlastně na tělech názorných exemplářích ukazujete ženám, jak si to vyšetření mají udělat. Přesně tak. A i mužům. My učíme i muže, aby si to uměli, aby měli tu partnerku vyšetřit. Jo, aby když vlastně potom dojde na ten kontakt, tak aby ten muž vlastně potom poznal, že se tam něco děje a tu ženu na to upozornil. No a není to tam nebezpečný? Rozumíte, že může vzniknout situace, že ta žena řekne ano, drahouško, řekne ne, neboj se, já tě jenom vyšetřuju. No, může, taky se to stává, no. Že jo? To ale takový, nevnáší to do tého partnerství takový divný moment, že pojď se vyšetřit, ale opravdu jen vyšetřit a jdeme spát. Tak to... No ne, a v půl pátý ráno, člověče, co furt vyšetřuješ? Určitě bych nešel na to vyšetření s tím, co teď držíte v ruce. To držím, protože mám ruku v křeči, ale... No. Já se to bojím někam položit, abych tomu neublížil.
Jo, a vy jste v tom taková zdatná, že? Jo, určitě. Ono je potřeba se tam zbavit určitých předsudků, ale já vám něco řeknu, já jsem si sám udělal samovyšetření. Ano. Protože jsem se dočet v článku, že většina mužů si neumí ani vyšetřit varle. Mm-hmm. To mě hrozně tak si pobouzilo, jak jsem si řekl. Jako to mezi velký okolo před sebou. Teda. No, mezi tyhle patřit nebudu a vyšetřil jsem si varle, takže jsem tam nahmatal obří nádor. Bylo to to druhé varle, předpokládám. Úplně jsem se spotil. A v Motole na klinice pak ten primář, co mě vyšetřoval, a tam rodina už byla v černým taky, tak říkal, a na tom internetu čet jste tam něco o nadvarleti? A já říkám, ne, on říká, to jste si nahmatal právě. Takže ono to samovyšetřování. Na to my ale upozorňujeme, musím říct. Teda my říkáme, že ano, vzadu nahoře máte natvarle, takže pozor na to, nemusíte se hroutit, to není váš nádor, no, to tady je. Je tady, já ho pamatuju, no. No, ale no. Tady si zkuste šáhnout, tady je právě ten nádor. Tady je. Mm. Není to příjemný moc, no. No, není to příjemný, no. A ty modely se vyrábějí speciálně za účelem tohoto vysvětlování. Mm-hmm. No a oni tak jasně něco stojí, ne? Stojí spoustu peněz, přesně. Tohle je drahý? Tohle to stojí třeba 30 tisíc, takový nový trojky. Tohle 30 tisíc? Což je jako na normální poměry jako docela levné, že jo, ale... To je drahý, pokud ne? Je mám nosit jenom někdy, tak je to drahý, no. A vy jste říkala trojky? No. Tak váž, jako oni se dělají jiný, jo? Ne, bohužel se dělá jenom tahleta velikost. Tahle velikost. Že to průměr, prý je to průměr jakoby žen po celém světě, tahleta velikost je taková jako nejběžnější, takže se dělá tohleto, no. Tohleto. A tohle taky je nejběžnější velikost. Jo. Jo. Ale... No, ale... A teďko vy teda máte nějaký workshop, tam přijedou pozvané dámy, slečny, paní, a vy muži. Ukazujete ty hmaty, chvaty, mm-hmm. kam mají hmátnout a jak silně případně mm-hmm. a tak, aby si to dokázali objevit. Přesně a když tak. To dokážou objevit, tak k lékaři. Přesně tak. Mm-hmm. No a pak máte ten web na to založené. Můžete si to tričko vzít, já jsem vám ho přinesla. To jste hodná. Už jste se ho takhle vzal, tak už se můžete. Takhle. Se jmenuje prase koule? To je prsa koule. Prsa koule, aha. A Prsa koule se jmenuje ten web teda? Mhm, Prsa koule CZ, přesně to tak. To má zvláštní název, že? No, my jsme právě to vymysleli tak, my jsme udělali průzkum právě u mužů, jakoby, jak nazývají tento orgán a opravdu jsme došli k závěru, že nepoužívají slovo varla, takže prostě většinou tomu tedy říkají koule. Ano, ale tak jako, a že jste se jich neptali, jak nazývají tenhle orgán? Ptali taky, ale jo. Ptali jsme se teda i že... No a co říkali, že říkají prsa, jo? Jo, jo. Mm. Aha. Čili prsa koule, no. Mm. A vy jste asi trošku naivní ještě, ne? Jo. Tak já ještě nemám ani dostudováno. Jo. No ne, ale takže, když si dám www.prsakoule.cz... Tak tam najdete jak ty vyšetřovací manuály, tak další vlastně informace o té kampani. No a tak vy s tím určitě už máte i nějaký výsledky, ne? Určitě i v samovyšetřování, i výsledky té kampaně už jsou. Už jsme vyškolili přes 2500 lidí. No ale myslím, že některý lidi už díky tomu zjistili, nebo přesně, našli si něco? Přesně tak. A z těch 2500 právě už jich dneska 15, co si něco našlo. Aha. Což je pro nás hrozně úžasné číslo a jsme za to moc rádi, že to aspoň takhle někomu fakt pomohlo. Jaký to bylo, když vám sdělili v takovémhle věku, kolik vám bylo tedy? 22. 22, když vám řeknou rakovina, tak to asi člověka zaskočí, že jo? Ono to zaskočí vždycky a ve 22. No, zaskočí a zaskočí to ještě víc vaše okolí. A rodinu samozřejmě, že jo? Hmm. Takže tak, no ale myslím si, že asi na každém, co si z toho vezme a jak se s tím popere, no. A co pro vás bylo nejužitečnější v té době? Nejužitečnější? Nebo co vám pomohlo nejvíc? Myslím si, že možná i ten drive z té medicíně. Jsem si prostě řekla, že ve čtvrtáku na medicíně to prostě nemůžu vzdát a že už ano. Prostě ty 2 roky nějak doklepnu, že prostě jako bez titulu to jako opravdu nepůjde, jo. Že 2-4 roky se někde učíte, sedíte 10 hodin na knížkama a pak prostě pak jako nebudete mít ani titul, to prostě jako není přípustný. Jo, tak vy jste se soustředila na to, že musíte v každém případě hlavně dodělat tu školu. Přesně. A to vlastně byla i ta motivace dopředu. Jo, určitě. Tak oni mluví o tom, že ta motivace je ohromně důležitá, nebo? Přesně tak, já se snažím i teďka hodně mluvit s těma nemocnýma, že vy se z toho potíte. No, potím.
já se moc omlouvám, že nevěnuju tak úplně pozornost. Všim jste si možná, že já jsem se spotil dřív než vy. Já jsem tak rozhozený, nechci. Já jsem jinak velmi výřečný člověk a slíbil jsem, že budu vtipně zasahovat do... Ale jsem v takový křeči už. Ani prsa? Cože? Ani prsa? Děkuju, jste hrozně laskavá, děkuju. Já jsem tady poprvé, mohl bych si odskočil, abych je vzal. To ne, Václav, když tak se budeme vyšetřit navzájem, ale... Další věc je, prostě že ještě je hrozný, že během toho... Já pořád koukám na ty prsa a možná se mi to s tím spojí, že jo? Že jak vidím prsa, tak se mi vybaví vyšetřit. No to je dobře, že jo? To je dobře? No, je, no já tak nevím. Aspoň teda jako, jestli že jo, vyšetřujete jenom ty jedny, tak aspoň teda poprvý a pak, když už zjistíte, že všechno v pohodě, tak zase za měsíc. Jednou měsíčně to stačí. Takhle, jednou měsíčně je jedno kde? Jednou měsíčně u té určité ženy. Jo. Vy pořád vyšetřujete. Jo, tak... To zkuste takhle, když to máte prostě na tom, tak kam tam mám dát ty ruce, dobře, tady takhle hladím tu pohovku, nebo si dám jo, tady. Byla by se tak hodná ukázala Václavovi, jak by měl vyšetřit případně teda partnerku na prsou, protože on je stydlivý. Pojďte tak... blíž. Pojďte blíž, Václave, a naučíte se konečně vyšetření. Nebojte. Tady jsme v lunu, tady se nemusíte bát. Pardon, já vám podržím ty koule, teda ty varlata. Tak počteme ruku, počteme tady tři prsty. Nebojte. Už jste se někdy dotýkal ženský prsou? Já si musel zavolat také. Tak. Pořádku, můžeme. První krok máme za sebou. Dobře, tak já vás třeba poprosím, tady takhle kroužíme pohyby. Ano. Zkuste takhle. Tam něco je, ale... No. Právě když tohleto ucítíte v nějakých ženských ňadrech, tak tu ženu na to musíte upozornit. Musíte zavolat Kateřině. Přesně tak, buď mě, anebo do nějakého mama centra zavoláte. No. Jo? Už budete vědět. A to bylo všechno tohle? Ne, je tady víc, tak vám tady... Pane, můžu si taky... Tady pro vás mám tři prsty, no. Takhle. A zkuste tady pod tou bradavkou. Tam něco je? Tady potom nic není. Vy jste přinesla schválně takovýhle jako, no. Že všude něco je. Ne, to jsou tady. A kde nic tady, není? Třeba tady, tady nic není. No jo. No. Václav, to si zkuste. Můžu tak? Jo, tady no. Tak není to úplně nejhorší, jako zase, když člověk je do hloubky, pardon. No, tady to, no a dobře, aby jsme ale ty muže ne, nešidili. Teďko, Václave, tohle. Teďka jdem na to lepší. Můžu, to je tak. Václave, kdybyste se soustředil. Vezmete si do ruky ty svoje. Ne, neschovávejte. Vyšetřit, ne schovat. Ne, a dělá to dobře? No, ne. Dáte palce dopředu a ukazováčky prostředníčky dozadu. A budete, jo, jednou rukou si to chytíte a druhou... Jo, tam něco. Tohle to nedržte, to je jenom jako nástavec, to přece chtěla nemáte. Hele, a vy když ne. Na to sáháte, mě to bolí, je to možný? To se hodně často stává. Je, že jo? No, jo. No. Václave, ne, co jste zvyklý, vyšetření. No, a cítíte tady třeba, tady, jo? A cítíte to taky? Já to cítím nadal. No. Mně špatně taky. A mě to i bolí, jako chvílema, jako kdyby Václav přetřeba. Promiňte, no. Nechci, je to tam, poklad, je to... Tady. Je to no, fixin, ale... Mám jenom jedny zatím. Promiňte, rozbil se vám. A věci, vy teda potřebujete ale těch modelů víc asi, nebo jak přesně je to? Tak, potřebujeme minimálně 3, aby jsme mohli školit po celé republice. Takže na to sbíráte ty peníze. Přesně tak. Tam vám lidi můžou přispět, takže já jim to ukážu ještě jednou.
Tohle je tričko vlastně celé té kampaně, která se jmenuje Sám se na ně každý měsíc, ale ty peníze můžou přispět na crowdfundingovém portálu hidi.com. Jakže je ta kampaň? Sahám si na ně každý měsíc. Sahám si na ně každý měsíc. A ta kampaň vlastně na tom portálu se jmenuje Prsa koule. S tím hashtagem právě. My jsme použili tenhle ten unikátní hashtag, aby se do toho mohli zapojit právě mladí lidé hodně na všech sociálních sítích. Takže pokud se vyfotí jako naši ambasadoři, nebo pokud se vyšetří, tak napíšou si na sociální sítě, vyšetřil jsem se hashtag Prsa koule a my budeme vědět. Pardon, na tu fotku dávají co? No, na tu fotku vlastně vyjádří souhlas tou kampaní a buď spojí dlaně před prsy, anebo před opaskem, pánové. A ano, buď se vyšetří ve dvojici, nebo se vyfotí sami, fotí se nám i třeba bráchové, fotí se nám kamarádky, jakoby na jednu fotku a dělají buď takhle, nebo takhle. Takhle toho, to je jaký symbol toho, přesně, že tak se vyšetřili. Vyšetřili a že podporují tu kampaň a myslím si, že teda jako ta péče o to tělo je důležitá. No vidíte, tak vy jste vlastně byla v těch finalistkách té Miss Akademie oprávněně. Děkuji. No, protože máte v sobě takový vyšší poslání a ještě jste překonala poměrně těžký životní moment asi, že jo? Mm-hmm. Ale já jsem si řekla, že mám, že dvě možnosti, buď se z toho nějak sesypat, anebo prostě z toho vytěžit maximum. A to si myslím, že se teďka snažím dělat a ještě určitě nejsem u konce. To se snažíte a my vám děkujeme a držíme palce. Děkuju, tak. Kateřina Vacková. Děkuji.